Ahoj, zdraví vás Arwen a vítám vás u svého 40. let's playe ze hry Zaklínač. V minulém díle jsme se dostali sem do stok. Já už jsem zapomněla, jak se ovládá obrazovka, protože hraju teď moc her. Ukázka, ty jo, a máme hnedka ukázku na začátku dílu, to je hustý. Co to děláš? Prvé, když se zabiješ! Hustý, dobře já. To jsem přeskočila já totiž, protože já jsem zaklínač. Věčný oheň mě vede. Co to meleš? Siegfriede, když jsi prej nemocnej nebo co? Zraněný. Nepůjdeš se mnou, já půjdu sama. A proč to vede? Co je tam dole? Tam se nedají, tam jsou rozbitý schody. Abych to dořekla, v minulém díle jsme se dostali sem do stok, protože jsme šli do banky a v bance byli bandiky, teda skojatel chci říct, a skojatel mě přemluvili, abych se přidala k ním a já jsem se k ním nepřidala a teď je mám pronásledovat tady v kanálech. Takže naprosto super a jdeme je pronásledovat a říkali jste mi taky, že bych se k ním měla přidat, jenže že lidi jsou zlí a že skojatel jsou dobrý, nebo já nevím, ale každopádně myslím si, že ani lidi a ani skojatel nejsou dobří. Nicméně každý z nich má nějakou svou pravdu a já si myslím, že úplně jedno, ke kterým z nich se přidám, takže už jsem to udělala takhle, přidala jsem se k Siegfriedovi, sice chápu, že lidi nejsou nejlepší, ale co, no, už se tak stalo, takže to budu hrát takhle. Tamhle jsou nepřátelé a já se jdu podívat, co je tady. Tady asi taky budou nepřátelé. Ty stíny! Ty strašidelný a něco tu ječilo a já nevím, co to bylo. Ale tak můžu tam dolů, nebudem. O, zlato. Já se tam jdu podívat. Ne. Vypadá to, že to tam nejde, takže... Já se lekla. Počkej, který mám vytáhnout? Co to je? Co na ní mám používat? Jaký meš na ní mám používat? Rychlý styl a mlaď. Uhyb. Tak já si vezmu ten druhý. A ona jen stojí a kvičí. No, hurá, někdo ji trefil. Nevím, jestli jsem to byla já. Jak kryt, když mám... Já mám silný, já jsem chtěla rychlej. Já myslela, že mám rychlej. Tak se omlouvám, to je moje chyba. Teď ji zabiju. Umřeš. A teď ona nic nedělá. To je trapný zabíjet někoho, kdo se ani nebrání. Měl by se za sebe stydět. Hele, to je trůn. Já si chci sednout na trůn a být hustá. Tak, ještě ji okradu, aby to nebylo málo. A teď? Co to je? Kruh plamene pomsty, hustý. To je něco hustýho. Jo, tak nějaký buff. Moc znamení, kdy se zvýšilo 50%. Já ty znamení moc nepoužívám. Škoda. Možná bych měla začít, že? Tedy další truhla. Všechno vykradem. Všechno vykradem a půjdem konečně na ně. Pochodeň nechci, takže chci vykrást všechno kromě pochodně. Dobrý, přesně takhle. Já jsem dala vše a ta pochodeň se nevzala, to je zajímavý. To je teda zajímavý. Dobře, tak. Tady mám všechno. Vysbíraný, vykradený a jdu na ně. Beru si meč. Tak, co? Nějaký další buff? A jo, já mám nabroušený vlastně. Dá si skupinový styl, protože jich je tam určitě hodně a jdeme na ně. Jo, ono jich je tu fakt hodně. Dobrý den, paní skojatelové. Já vás asi budu muset zabít, protože já potřebuju projít a potřebuju totiž za tím vaším šéfem. Nezabíjejte mě! Dobrý, zvládám to. Nesekej do mě, teď sekám já do tebe. Tak. Dobrý, zvládla jsem to. Nechtějí se mi vykrádat úplně všechny ty mrtvoly. Pane bože, těch tu je. No a stejně u sebe nemají skoro zlato žádný. Jdu dál, už mě to nebaví, to vy to. Tady si vemu kruh moci. Tak nevemu, nejdřív zabiju tady toho. Vzala jsem si ho. Já taky někoho nenávidím, ale já nevím, co je to do vám. Vypadá to, že se mu podařilo utéct. Co? Když jsem se tak snažila. Bez tebe bychom to nezvládli.
jak se ti odvděčí. Pusu, pusu, pusu. Nevím, počkej, nevím, kde tě najdu. Já jsem chtěla pusu, to není fér, on mě odmítnul. Tak já jsem mu pomohla, on mě odmítnul. To není fér. Co chci asi udělat? Provést rituál, co jiného bych chtěl udělat? To jsou hloupé otázky. Něco tam bylo, tělo. Jdeme prohledat tělo. Doufám, že má hodně zlata. Nic moc. Máš plný inventář. Nepovídej. Co? Kecaj, koukejte, kolik tady mám ještě. A jo, to je asi na tu pochodeň. Chápu. Tak možná na pochodeň mám plný inventář. Tak, takže... Jsme zase ve stokách. Ach jo, to tu zase budou ty utopenci. Tamto jsme nechytli. Což znamená, že tu asi bude ještě znova někde. Takže komu se líbil, tak se nebojte, ale určitě ho znova uvidíte. Už po mě jdou. Mě to tady ve stokách nebaví, svítě ti oči. Svítí vám všem oči. A mě ne, heč. Nebo mi taky svítí oči. Skoč. Běž. Utíkej, nenech se trefit. Pro boha, proč neutíkáš? Dobře, vemu si meč. A zabiju vás. Vy jste tak otravný. No, to vážně bylo nutný. Vážně to bylo nutný. Cekej aspoň. Cekej! Dobře, dám si rychlej styl. A tebe ještě. To máte za to. A příště už mi vůbec nelezte do cesty, protože na vás nemám náladu. Chci pryč, je to tu hnusný a nelíbí se mi to. A to chci sebrat. Vůbec nevím, na co to je dobrý, ale vypadá to hezky. Já bych se měla možná podívat na mapu. Kde jsem a kam mám jít? Mám jít sem? A jak se tam... Tudy? Nebude to zavřený? Cekej. Oni si nedají pokoj. Tak je všichni zabijem. No, ještě pardon. Tak, ještě tebe. Kdybyste se radši vůbec neukazovali, nemuseli jste umřít. Já už jdu zase špatně? Nejdu špatně. Tady mám jít doprava. Rozvodí. Já myslím, že to jsou všechno kanály. Mrtvola! Tady jsem předtím nebyla, že? Nebo byla? Možná se to tu nějak otevřelo, nebo tak. Všechno ukradnu. Víš? Aha, tady to bylo zamčený. A ještě pořád je, takže... A ještě k tomu na mě jdou zase někdo. Jsi trapnej. Tak, jen jednu zkušenost a ještě k tomu mám. Musíme se odsud dostat nudy, takže... Tudy. Východ, super, východ. Takže jdeme do východu. Jdu správně, měla bych jít správně. Tělo, další tělo. Klíč. No, až teďka. Až teďka vemu klíč, třeba toto je zamčený ještě. A nebo... To je tady odtuď. No, tak není. To by se to odemknulo, že jo? Že by se to odemknulo automaticky. Jak fungují ty klíče? Určitě by se to odemknulo automaticky. Takže máme za sebou další misi. A nevím, co teď budeme dělat dál za mise. Já si nepamatuju, co zase máme. Takže budu zase půl hodiny zkoumat, co mám dělat. Ach jo. Nevadí, to zvládnem. Určitě nám bude nějaký nový úkol. Už jsem myslela, že po mně chtějí jít. Takže čím jsou questy? Tímhle ne? Jo, tady jsou questy. Super. Nebude to bolet. Ježíš, to jsou tak staré questy. Mám provést vyšetřování v klášterní čtvrti, měla bych si promluvit se Šémkem. Tohle to už má strašně dlouho a proč jsem to ještě pořád neudělala? Velká bankovní loupež. Já ji vin... Nevím, jak se to čte. Bohužel uteklo. Musím o tom... spravit velerada? Musím o tom spravit
co je za nesmysl? Asi, že mám o tom říct, to tam mají špatně napsaný, nebo co? Nebo prostě to nedává smysl jen mě. Já nevím, tyjo. Tak když už si myslím, že ten úkol bude někde tady poblíž, takže si dám sledování, to říkám. Musím jít trochu zpátky. Ježišmarja, zase bludění po městě. Tudy asi, tady doprava možná, možná ne. Mám vlas v puse, chci říct. Myslím si, že jdu špatně, ale... jo, možná se tudy tam dostaneme taky. Možná taky ne, uvidíme. Cože, kdo? Já, že jsem pohledná? To já vím, to mi nemusíš vůbec říkat. Jo, myslím, že máme jít tady do té budovy. Aha, myslím, že ještě si mám promluvit s těma lidma tady na dvoře. Počkej, tady ne. Nebo tady vevnitř? Tady je zamčeno! Ustup, ženská, sakra jedna. Neustoupila. Si mě nechce poslouchat. Takže já jdu znova dovnitř. A jo, to je radnice. Počkej, to ne je ta banka v radnici? Že je to cesta k té bance, nebo... A pořád tu jsou skojatel. Já tomu nerozumím. Co tu ještě děláte, když ostatní zdrhli? Chápete to někdo? Nevím, až odejdete, tak to skončí. Nikdo ani hnou. Hehe, budu se hejbat, hele, koukej. Hejbu se. Tak já jdu nahoru. Třeba si tady mám... Dobrý den. Jsem ženský, to si mám... Mluvit s úřednicí. Oheň nás ochrání. Dole jsou veverky. Co budeme dělat? Co to je sakra za to? Veverky. Co budeme dělat? Já nevím, řekněte, Maťo, dej to. Se nedá pracovat. Bože, dobře. Co mám sakra dělat? S kým, že mám mluvit? Velerada. A ten má být tady vevnitř, nebo kde ten je? Není tady? Ježíš, běžte domů, jste trapný. Vy po ně střílíte? Jo, to nestřílíte po mně. Po kom střílíte? Co, proč po něm střílíte? A kam mám sakra jít? Já se v tom nevyznám. Tohle je nějaký omyl. Tak já jdu zase ven a zkusím si promluvit s těma vojákama, co jsou venku, anebo já prostě nevím. Já nevím, co mám dělat, to je nějaký divný celý. Řezník, tohle teda jako řezník nevypadá. Zdravím tě, cizinče, Oadu se neboj, sice ví, ale nekouše. Aspoň většinou. Já jí zabila! Ty jsi svého psa pojmenoval Ada. Je to čupka. Aha. A pěkně rozmazlená, takže k ní jméno královské dcery sedne. Ty princeznu Adu znáš. Moje žena je v paláci pradlenou, takže mám dvorské klepy z první ruky. Aha. Rád si je poslechnu, pokud si můžu prohlédnout tvé zboží. Ale jistě, mám jen to nejlepší maso. Sám ta zvířata zabijím. Uvidíme. Já myslím, že Ada je ta potvora, co jsem zabila tam dole před chvílí. Ty mě to úplně zmátlo. Takže co mi řekneš? Co tvá žena říká o ostatních dvořanech? Co tvá žena říká? To by trvalo tak týden, než bych ti to všecko vypověděl. Foltest, Velerad, Devet, Jakub de Aldesberg, Ranuncul. Kdo z nich tě zajímá? Ranuncul, ne, já sebe, já mě. Co říkají o mně? Proč to tu není? Proč to tu není? Já jsem se o sebe chtěla něco dozvědět. Tris Ranuncul. Samozřejmě. Trby o druhých ženách ode dvora mají pradleny nejradši. A mají stejný názor jako většina ostatních. Čarodějka má sídlit ve věži, míchat si tam lektvary, vypočítávat horoskopy a neplést se do politiky. A krom toho se nestydatě obléká a ukazuje všem svůj zadek. Fakt? A já jsem ji neviděla. Jestli se Adě říká královna Běhen, pak Ranuncul je přímo arciběhna. Co? Chudák. Chudák Tris. To je zajímavé. Děkuji. Já jsem jí zadek neviděla. Nebo viděla?
Poznáváš mě. Povídá se něco i o... Jo, to přesně chci vědět. Samozřejmě. Pradleny neušetří nikoho. Co? Prý běháš za každou sukni, ale největší slabost prý máš pro čarodějky. Super. Jsi nějakou kdysi miloval. Prý vytahuješ meč stejně rychle jako mě, že si prostě obojí. Co to? Vždycky se ti na jednu stranu bojí, že si přelétavý, ale na druhou stranu je těsně přitahuješ. No prostě ženské. O, super, škoda, že jsem ženská. Sakra. Už se měj, už nic nechci. Co pak se nebojíš šířit drby zastaného práva? Co mi můžou udělat? Při nejhorší mě šoupnou do lochu a já si myslím, že musíme šířit pravdu o těch, co nám vládnou. Máme na to právo. To jsou silná slova. Samozřejmě, že jsou, ale já se neskloním před diktaturou, která utlačuje prostý lid. A nepokoří mě ani zlé represe oligarchie a aristokratů, kteří dosadili na trůn darebáka, co má na rukou krev. Já myslím, že brzo umřeš. Přeháň. Ne, to jsem nechtěla kliknout. Není tak zlý. Kdo se to kolem mě tam motá? Protesta. Co? Plíju na monarchii, která už je hezky dlouho zkorumpovaná. Zvláštní názory. To lidi by měli vládnout. Prostí lidé jako ty nebo já. Já jsem prostý lid, to je hustý. To je hustý. Já nejsem prostý a za o žádnou vládu nestojím. Ne, má pravdu. Já jsem uznávám, naprosto prostý člověk. I když jsi mutant a slepě sloužíš našim vládcům. Bychom změnili ten. Začínáš mě štvát. Už tebou nechci mluvit. Čau. A teď, sakra, jak mám dodělat ten úkol. Musím velrat. Tady je! Ha, já se si myslel, že bude tady venku. Dobrý den. Zaklínači, co se tam stalo? Slyšel jsem zvuky boje. Bojovalo se. Jsou mrtví. Skoro všichni. Ježíš, to je jejich velitel utekl. Najdeme ho. Zaklínači, zasloužíš si medaili. Jo, já chci tunu medailí. Všichni jsou mrtví. Tyjo, to bylo úplně jak dikta, všichni žijou a pořád tam stojí a nechtějí odejít. To je co kecá. Všichni jsou mrtví. Hlavně, že já žiju. Takže. Úkoly. Dělej. Ono je to zase zasekaný. No dobrý. Už je to odseknutý. Super. Tam ten quest asi už se je někde zmiznutý. Mám ve vyšetřování pokračovat v bažin. Ježišmarja, musím do bažin. Pardon. Jo, tady to je to, že musím za tím šémkem a to je všechno, takže musím hledat zuby, musím jít za šémkem a musím do bažin a najít alguly. Takže jdu za tím šémkem, nic jiného si dělat zatím nemůžu. Takže jdu za ním konečně. Vždycky nám do toho něco vlezlo. Jo, já si pamatuju, že jsme vlastně v minulém díle chtěli jít za Šemkem a přepadl nás ten malý chlapeček, který řekl, že být třeba v té bance nebo tak něco. Takže... Já se můžu předvážet před kým chci. Proč mi nikdo nevěří? Protože jsi to určitě vymyslela. Tak. Než tam dojdu. Co? S takovými pobudy se ne. No dovol! Ty seš taky pobuda! Co jsi taková čarodejnice a bude něco říkat o mně? Já jsem jen mutant! Sakra! Tak si dojdi do hospody. Ale nepij v práci. Sakra, jsi v práci, tak nebudeš pít. Tak jo. Mimochodem dneska nejspíš budu streamovat konečně, jak už jsem o tom mluvila v nějakých předchozích dílech, že se na to chystám, tak možná dneska. Nicméně pro vás to už bude včera, protože natáčím ty dílo den dřív, že jo, než to vydávám, takže... Jestli ten stream byl a jestli jste na něm někdo z vás byl, tak doufám, že se moc nesekal a byl v pohodě. tak jo, kde je Šémko? Jo, tady. By měl být.
Já si toto ještě pamatuju. Když jsem byla zavřená ve věznici. A bojovala jsem tam s nějakou hnusnou tlustou velkou opicí. Plešatou. Dobrý den, ahoj teda. Ahoj Čemko. To jsi zase ty? No dovol. Musíme Stravičko. Si promluvit. O čem? Předem říkám, že do stoky už nejdu. Byla jsem tam před chvíli. Nevíš, s kým mluvíš, zaklínač. Se Šemkem. Já ti teď vysvětlím, co uděláš, a jestli nebudeš spolupracovat, půjdeš zpátky do lochu. What? Nechceš se vsadit, strážníku. Já se tu zrád sázím. Vsadit? O co? Vsadím se, že ti stihnu useknout nose dřív, než zase kýchneš. Tak co vsadím se? Ty jsi dneska ale protivný. A ty taky. Poslyš, vím, že po tobě jdou lidi ze Salamandry. Zdravíčko. A já vím, kde je najdeš. Vyřídíš je a budeš mít po problémech. A při té příležitosti pomůžeš i mně. Tak co? Beru. Uvidíme. Pověz mi, co víš. Salamandra téměř úplně ovládla zdejší trh s narkotiky. A její vliv den ode dne roste. Kdo ví, co se stane, jestli se jí někdo nepostaví. Já se jí postavím. Jak co? Chtějí tě přece zabít. Mohl bys aspoň zjistit proč. Když je zlikviduješ, získáš potřebné informace a mě bys pak mohl donést drogy, které u nich najdeš. Zabezpečil bych je jako důkazní materiál. Donosíku, viď hlavně. Podle jednoho mého informátora už má prášek akorát překupník Angus. Schovává se někde ve slamech. Musíme zjistit, odkud bere zboží. Bývá v hospodě, tam už se na něj doptáš. OK, jdeme do hospody a tam budeme vyslýchat náhodného člověka, který určitě bude toho vědět spoustu o drogách. A pak zabijeme všechny překupníky drog a všechny výrobce drog a všechny a prostě všechny. Zabijeme úplně všechny, tím ukončíme hru a půjdu hrát dvojku. Kde bude Jorvet, tak. Teď jsem to pořešila, takže začnu u tebe. Tebe zabiju jako prvního. Sakra, on nejde vytáhnout meč. Tak možná jindy. Do jaké hospody mám jít? Do týhletý starý nebo do tý nový? Tam je hospoda, hospoda je tady. Takže asi do tý starý. Tak jo, takže jdeme do naší starý hospody z druhého aktu a budeme vzpomínat na starý časy zaklinače. Tak. Slepice. Tohle mi chybělo, tyjo. To mi fakt chybělo. Tam v té druhé nejsou slepice, že? Já se si tady žádných nevšimla. To je doufám, že moc neprskám do mikrofonu. Jestli jo, tak se omlouvám. To není možné. To není možný, všechno je možný. Ahoj. Tenhle prodává ten štít, ne štít, armor. Ale já si na ně stejně nemám. Já mám 5000, na ten armor mám, ale mně se těch 5000 bude hodit na jiné věci. Dobře, tak si trhni. Slepice. Počkat. Co víš? A nechceš se podělit? Nechci. Jo, já se podělím, když mi řekneš všechno, co víš. Počkej, co tu mám dělat? Možná mám jít někam dovnitř, třeba sem. Je někdo doma? Jestli mě tu teď někdo bude chtít zabít. Vy jste ale hrdlořez. Sakra, oni mě zabijou. Dobrý jsi den. Bohatý? A nechceš se podělit? S tebou ne. Tak já jdu do té hospody, tam budu vyslýchat někoho a uvidíme. Stejně si myslím, že do toho domu půjdu znovu a budu tam všechny zabíjet. Já se klidně vsadím, že to tak bude. Pozor, procházím. Šéf na ně nedá dopustit, tak co naděláš? Je zase ta hlava. Tu už jsem dlouho neviděla. Dobrý den, takže s kým, že to tu mám mluvit? S kým mám mluvit? Tady je hráč. Vážím si lidí, kteří rádi riskujou. Já si s ním zahraju. Já už jsem s ním asi hrála. Dopíhle mě zima. Bych si mohla vzít mikinu.
Já myslím, že už jsem s ním hrála, ale já protože mám hotový ten quest, abych mohla hrát s nějakýma těma dalšíma lidma. A chybí mi k tomu, myslím, jeden člověk, nebo jak to bylo, už ani nevím. Nicméně už jsme dlouho nehráli, takže si klidně můžeme zahrát a... Jaký tlačítko má stisknout? Aha. Já už jsem zvykla na zaklinače dvojku, tyjo. Skoro postupka. Co to sakra má za to? Nechci si přivsadit. Nechám tam tu šestku, nechám tam ty dvě pětky, hodím s těma dvouma, uvidíme, jestli nám padne další pětka. Další pětku, další šestka. A jo, jestli jemu nepadne nic dalšího, tak bych to mohla, on to zrušil. Dobrý, vyhrál jsem. Ha, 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 Arvinka je nejlepší. Kolik je to kol? Vedu, co je jen jedno kolo. Tři jedničky. Nic moc. On má šestky samý. Přisadím si a hodím ještě aspoň jednu jedničku. Hoď jedničku, hoď jedničku, hoď jedničku, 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 jedničku. Dobře ty, dobře já, chci říct, dobře já. To jsem vyhrála, to jsem vyhrála, to jsem vyhrála. Yes! Au, praštila jsem se do lochte. Au, to bolí. Stejně jsem jen splnil ten quest. Stráže prý chystají šťáru. Na! Zdar, ti dáš? Co? Nazdar. Nazdar. Možná přijde na to, s kým by se pilo a co by se pilo. Neboj, kámo, nejsou žádná máčka. Říkají mi Jarno Žitňák. Dobrý a den, Jarno. A to pitivo taky není špatný. Temerská Žitná, vidíš, ne? Co si myslíš, že to poznám od pohledu, co to je? Tak jo. Geralt z Rivie. Rád se s tebou napijí. Jestli pak víš, že tu naši místní kordalu vyvážejí až do jakéhosi exportu. Už jo, vyvážejí. Čerti vědí, kde ten export vlastně je, ale musí to být bohatá a silná země. Vozí se tam celé lodní náklady, flašek a soudků. Ježišmarja, ty jsi dobrý. Žitné je, jak vidím, pořád dost, takže ti nic nechybí. Já už radši půjdu s Bohem. Žitné je, jak vidím, pořád dost, takže ti nic nechybí. Já už radši půjdu s Bohem. Já jsem se ho ale na něco měla zeptat, ne? Nebo to jsem se neměla ptát tady toho? Možná jsem se měla ptát někoho tajného, co je v tajné místnosti. Sakra, tady nikdo není. Slepice, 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 slepice. Tak. Tak já už nevím, koho se mám ptát. Koho se mám ptát? Není to napsaný v tom úkolu? Vyrazím do... Ptám se Anguse, kdo ho zásobuje. Angus. Angus, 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 Angus. Tady nemají jména ty lidi. Angus! Já už tam můžu, heč. Jsi Angus? Na tebe! Ten je ale drzej. Angus. Angus. Měl bych už vyrazit na zase. Na co bys měl? Nakažený kozomrde. Co? Co? Co jsi to řekl? Co jsi to řekl? Co? S těhle se mnou nechce hrát, že? Co chci hrát? Chci hrát kostky. Máte tu kost? Možná. Sámo zahrajem. Neuraž se. Já jsem profesionál, já jsem naprostý profesionál. Já chci mluvit. Proč tu není jméno v něj? Jméno! Možná. To je úplně ten samý, co předtím, není to úplně ten samý? Díky. Ha! Truhly, truhly! Já jsem je nevykradla! Hustý! Nikdo mě nesmí vidět, nekoukejte se tady! nemůžu najít Anguse, takže... Byl to on? To byl ten samý? Budeme tyjo celý díl hledat Anguse. Jako vážně... Kde je Angus? Angus! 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 Kde je? Řekni mi, kde je Angus. Znám Talara.
Nehtalar! Máš zboží? Děláš, ne. Kde je? Angus! Nebo jak se jmenuje? Já už jsem zapomněl, jak se jmenuje. Nenaskakujou mi boláky. Možná mám mor. Já jsem vybuní. Mně to nevadí. Angus! Ó, já jsem kolem něj celou dobu chodila. Kdo seš? Na tom Zaklínač. Nezáleží. Arwen! Angus. Kurva, jak na tom nezáleží? Česky! Na tom nezáleží. Chovej se slušně. Píp, vyklop to, kdo ti dává drogy. Potřebuji si koupit trochu zboží. A kdo řekl, že něco prodávám? Já jsem to řekla. Na koho to svedu? Ententíky, dva špalíky, červy letěl z elektriky, bez klobouku, bos, natloukl si nos. Vůle byla veliká, jako celá Afrika. Talar, na toho to nesvedu. Udělal jsi chybu, neser se do věcí, které jdou vysoko nad tebe. Mluv, kdo ti dodává? Polip mi, já mizím. Ne, Šimka jsem neměla, počkej, já ho budu sledovat. Já tě sleduju. Ježíš, to byla slupice, já tě sleduju. Já jsem ho ztratila, aha, nestratila. Pořád tě sleduju, počkej, já se vyškrabu na ty schody. Dobrý. Já tě vidím. Mě neutečeš. Knězi toho si nevšimej. Mě neutečeš. Ježíš, už je to ještě daleko, už mě to nebaví. A mám tě, a mám tvý bydliště, a teď ty jak na to, to vůbec nekoukej. Vlastně bílý jako mlíko? Protože jsem si je nabarvila. Tak jo, dovnitř zatím ještě nejdu, v příštím díle půjdu dovnitř, v příštím díle vyřešíme konečně salamandru, doufám, že se dozvíme něco novýho. Hele, tady je nějaká hlava. Tyjo, to je pěkná hlava. Další kluk, běžte pryč. Tak se mnou nelez. A v příštím díle taky doufám, že na začátku nezapomenu, že mám jít dovnitř a že nepůjdu zase někam jinam nebo tak. Snad ne, připomeňte mi to, že mám jít tam dovnitř a že nemám jít někam jinam. Takže to je pro dnešek všechno, uvidíme se u dalšího dílu. Co nejdřív vyjde Train 2, protože to mám ještě natočený z minula a to už je všechno. Takže se mějte, ahoj.